Ahoj a vítejte u dalšího videa. V dnešním videu zkoušíme týdenní slevy a bonusy, co jsou v GTA Online. Ale než se to vrneme, byl bych moc rád za like, odběr a komentář a já to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. A jako první věc si ukážeme pódium auto, což je pro tento týden Nero Custom. Takže hodně štěstí ve spinování a my se teďka půjdeme podívat na slevy. A jako první slevu tady máme na Imorgon, který stojí 1 299 000. Další slevu tady máme na Infernus Classic, který stojí 549 tisíc. Další slevu taky máme na X80 Proto, který stojí 1 620 tisíc. Další sleva je na Scramjet, který stojí 2 262 tisíc. Také Thruster je ve slevě, který stojí 1 650 tisíc. Kajal je taky ve slevě, který stojí 1 737 tisíc. Sleva je také na RCV, který stojí 1 410 tisíc. Černobok je také ve slevě, který stojí 1 494 000. Předposlední slevu tady máme na Rocket Vaulty, který stojí 2 298 000. A poslední slevu na Vehicle tady máme Hydru, která stojí 1 800 000. Pro tento týden jsou ve slevě Facility a taky jejich vylepšení, a to o 40%. Zadarmo taky můžete získat pro tento týden Firework Launcher. Když se připojíte do hry, tak zadarmo získáte tuto kšiltovku. Triple bonusy jsou pro tento týden zase v Motor Wars, to už je snad nějaký vtip. Triple bonusy jsou také v Stunt Racech a taky do hry přidali 8 nových Stunt Raců, tak je můžete jít vyzkoušet. A double bonusy můžete najít u Simeona v jeho misích. No a to bude pro dnešní bonusy všechno, doufám, že se vám líbily, byl bych moc rád za like, odběr a komentář a uvidíme se do dalšího videa nebo streamu zase někdy. Ahoj!